Reálně se asi nikdo netěší, až bude moc přijet na pumpu, vyndat z kapsy dvojku a vyměnit to za plnou nádrž. Rozhodně ne v zemi, ve které existuje jeden český sen. Sen 4 na 100. A přestože existují motory, se kterými se v pohodě dá jezdit za 4 na 100, třeba jako 1.9 TDI v rotačce, legendární motor, tak ale to není automatický. Není to jako, že když ten motor budete mít v autě, tak tam budete jezdit samozřejmě za 4. A když jsem jezdil s 1.9, tak jsem jezdil za 7. A přesto jsem dostal spoustu zpráv typu, jak teda jezdit ekonomicky. A není to složitý. Já to upřímně moc nepraktikuju, protože pro mě jízda autem je něco víc, než jenom se dostat z místa A do místa B. Ale občas se to hodí. Když jedu Mustangem na dovolenou, tak jezdím za 8. A jde to, Není to složitý, a na internetu existuje spousta návodů, který se vás podle mě snaží smáhnout, protože jinak si to nedovedu vysvětlit. Dneska si projdeme návody, principy, jak jezdit za málo, nesundat se u toho a neskončit s motorem na generálce. Protože dobrý základ je, když ušetříš 2 litry na 100, ale zrušíš si u toho auto, nebo budeš mít motor, který je ready na generálku, tak si moc neušetřil. Motory nejsou levný. A když to má někdo rozebrat, přetěsnit, tak to jako taky není levný. Takže jako měl by tam být nějaký kompromis mezi tím, kolik se snažíš ušetřit na spotřebě a kolik přinášíš poškození do toho motoru. Nejblbější způsob, jak snižovat spotřebu a šetřit peníze, který jsem kdy slyšel, je jezdíte v pravém pruhu za kamionem ne jakože za kamionem, ale nalepte se mu na prdel, protože ono to bude fungovat. Jeden z největších problémů se spotřebou je, že se musíte prát s tím vzduchem. Máte auto, máte objekt a vy ho musíte protlačit skrz ten vzduch. Samozřejmě čím rychlejší jedete, tím je ten vzduch hustší a tím větší problém je to udržovat s tím se i pojí to, že čím pomalejš jedete, tím jednodušší to je. No a když před váma jede kamion, který vám dělá vzduchovou kapsu a se do ní schováte, tak vaše auto najednou nemusí překonávat odpor vzduchu, a vy tak jako krásně platíte. Proto když se koukáte na rekordy v rychlosti, ať už jsou na kole nebo na bruslích, tak to je vždycky tak, že máte auto, který táhne takovou bublinu a v té bublině je ten člověk na kole nebo na bruslích. Protože nikdo nedokáže jet na bruslích 100 km za hodinu. Bez toho aniž by neměl někoho, kdo mu ten vzduch před ním bude rozrážet. Proč je tohle absolutně debilní nápad a bez debilní nápad je? Protože když se tam něco stane, tak nemáte sebe menší šanci zareagovat. Protože abyste se dostali do toho slipstreamu, tak zatím náklad musíte být fakt blízko. Takže je to nebezpečný, už jenom kvůli tomu, že nedobrzdíte. A je to nebezpečný taky kvůli tomu, že v pravém pruhu jezdí nákladňáky. A jedna z nejděsivějších věcí, která se vám na dálnici může stát, je, že jste mezi dvěma nákladňákama. Je to něco, z čeho já mám noční můry. Protože i když vy zastavíte, tak ten nákladňák který jede za váma, ve chvíli, kdy nezastaví, tak jako po svých nevodejdete. Blbý nápad, pro boha, nedělejte to kvůli tomu, aby se ušetřili. Nejezděte 80 v pravém pruhu za kamionem na dálnici, prostě ne. Totiž jedním z důležitých parametrů v tomhle kontextu je aerodynamický koeficient, CX, který určuje, jak moc snadno vzduch obtýká to auto. Mercedes G má koeficient 0,54. To je fakt, fakt hodně. Pětkový bávo řady 5, nový má 0,22. A to znamená, jak jednoduše ten vzduch obtejká to auto. A to znamená, jak moc vy se budete muset prát s tím, abyste to auto rozjeli. Takže mnohem lepší, než riskovat úplně všechno s G za nákladňákem, protože se to ušetřit, je lepší jet s nějakým autem, který má nižší aerodynamický koeficient. Dalším způsobem, jak ušetřit, je podstáčet. Protože Čím nižší otáčky máte, čím míň na ten plyn jdete, tím míň samozřejmě spalujete. Takže dobře, máme auto, který má nízký aerodynamický koeficient. Co ještě se dá udělat pro to, aby to žralo o trochu míň? Dá se změnit to, jak fungujete vy mezi volantem a sedačkou, protože to ve výsledku vždycky udělá nejvíc. Primární myšlenka je, že ten motor prostě nevytáčíte. Když budete jezdit a z každého semaforu dáte plný launch control, tak vám to prosím budeš rád víc. Základ je ředit hezky nízko a držet to. Nedopad plnou těpičkou na plyn a bejt na to fakt jemňoučký. S tímhle ale přichází dva problémy. Jednak motory nemají rádi, když jsou neustále podstáčený, zvláště pak ty benzínový, nejsou na to stavený. A i když takhle můžete jezdit přes město, tak je vždycky dobrý to potom někde protáhnout, šlápnout tomu, protože ve výsledku, když budete s normálním benzínovým motorem jezdit jenom takhle, tak skončíte u toho, že ho budete mít zakarbonovaný. Pokud budete jezdit takhle s naftou, tak skončíte u toho, že budete mít zacpaný DP filtr. Existuje způsob, jak tohle dotáhnout k dokonalosti. Nějaký dva borci v Americe s tímhle v golfu dali rekord za nejnižší spotřebu. Funguje to tak, že když potřebujete 90, tak to rozjedete na 100, což byste teda dělat neměli, a pustíte nohu z plynu. A ve chvíli, kdy pouštíte nohu z tak už nespalujete, nejde tam palivo, Zpomalíte na 80 a zase se rozjedete, dojedete, rozjedete, dojedete. Což a... rozhodně ocení všichni lidi, kteří padou kolem vás. Prosím vás, nedělejte to. Jako kdyby se po postátovce někoho, kdo bude zrychlovat z 80 na 100 a pak zase bude brzdit na 80, tak mi praskne cévka. Bude to fungovat, ušetříte, ale zase by to mělo být o nějakým jako soužití se zbytkem, protože když tohle budou dělat všichni, tak jako ta doprava bude vypadat fakt šíleně, takže prosím, taky bych to úplně nedělal. Každopádně, pokud budete jezdit v městě, tak jako, že logicky žádný rychlý starty, čím víc pedálu, tím víc benzínu, lomeno nafty a ideálně řadit hezky pomalu. Jo, můžete jet na 4,50, vám to ten motor asi zvládne. Ale ve chvíli, když pojedete na 4,50, se vyněte něčemu, co vám ten motor, no, zabije vám ho. Jde o takzvaný LSPI, Low Speed Pregnation, který se děje primárně v motorech, který mají přímý vstřikování. A to se může stát velice jednoduše. Jedete ve vesnici, máte tam čtyřku, vyjíždíte z vesnice a chcete 90. No a přece šetříte, no tak si nebudete podrazovat a dáte plný plyn. Točíte nějakých 15 otáček a dáte plný plyn, protože chcete zrychlit. V tuhle chvíli ten motor dostává extrémně na prdel. A může se stát, že ta směs, kterou máte ve válci, detonuje, exploduje dřív, než by měla. A to tam dělá nesmyslný tlaky a může to vést k tomu, že ten motor prostě bude KO. A to znamená rozebrat, vyměnit. Díl o LSPI už jsme dělali, takže jestli tě zajímá, jak si nezničit motor tím, že mu budeš dávat takhle na prdel, tak skoč na to druhý video. Jestli máš přímo střik, tak je docela dobrý vědět, jak to funguje. Každopádně glidit na šestku, netočit moc. A samozřejmě, čím míň budeš točit na tu šestku, tím lepší to bude. Když pojedeš na šestku 200 km za hodinu, tak ten motor budeš vytáčet. Když pojedeš na šestku 100 km za hodinu, tak už to bude fungovat. A tady je další věc, která je důležitá v kontextu koupy auta, jak je to zpřevodovaný. Protože to, jaký má převodovka poměry, určuje, jak dlouhá je šestka. Recenzovali jsme dokonce jednu Hondu 6. generace, která měla 1 až 5 krátký a šestka byla nesmyslně dlouhá. Je to přesně kvůli tomuhle. 1, 2, 3, 4, 5 máš pro zábavu a 6 máš na dálnici. A tam jedeš 130 a točíš 1500, takže super ekonomický. Pokud si koupíš nějaký hot hatch, který bude mít 6 nastavenou tak, že když jedeš 120, tak točíš 4000, tak to bude super na okresky, ale nebude to nikdy ekonomický. Další věc, na který se dá ušetřit, ale opět, prosím, nešetřete na tom, jsou pneumatiky. Totiž Valivej odpor pneumatiky je něco, s čím se auto prostě musí prát. To znamená, čím širší pneumatika, čím měkčí a lepivější pneumatika, tím větší odpor tam je. A to znamená, zase auto musí vyvinout víc síly na to, aby tenhle odpor překonalo. Takže absolutně ideální na ekonomické ježdění jsou nějaký 205, které jsou za mě už nesmyslně úzký. A pokud tam dáte nějaký 180, tak vám to budeš hrát méně. Ale opět, šetříte na něčem, na čem byste neměli šetřit. A když to jako dotáhnete k dokonalosti a koupíte si nějaký, nějakou tvrdou směs, tak je to super. Dokud nenajdete limit té pneumatiky, který bude velice nízko. Zase, ve chvíli, kdy se rozhodnete jít tímhle způsobem, koupíte si super úzký, super tvrdý pneumatiky, proto abyste ušetřili půl litru na sto, tak skončíte někde ve škarpě, protože to prostě nefunguje. Ale je to zase něco, na čem se můžete zamyslet. Pokud budete vědět, nebudu jezdit nikdy sportovně, nezajímá mě to, nechci to dělat a na tohle auto dělají pneumatiky 245 na 45 a 225 na 45 tak si můžete koupit ty 225 je to lepší. Druhá věc je, už jsme u pneumatik, velikost kol. Zase, pokud chcete zlepšit maximální rychlost, tak čím větší kola, tím lepší reálně to funguje zase, pokud máte nějaký šestnáctky a dvacítky, tak abyste na dvacítkách mohli jet 100 km za hodinu, tak se vám musí točit o něco míň. Kdežto malý se musí točit hodně, protože jsou malí. Je to easy, je to něco, co poznáte, když auto budete mít pod malíčkem. Já poznám na svém Subaru, jestli tam jsou 17 nebo 18, podle toho, kdy se a jak rychle se dostanu k omezovači. Obecně platí, čím menší pneumatiky, tím lepší akcelerace, čím větší pneumatiky, tím lepší maximální rychlost. Dalším extrémně důležitým elementem, jak ušetřit na spotřebě, je váha. Opět čím těžší auto máte, tím víc toho musíte dostat do pohybu. Takže když si vyhodíte z kufru všechny těžké věci, tak vám to zase bude žrát o něco méně. Poznáte to, když vezete auto plný lidí na dovolenou s báglama a když jedete sám. Je tam zase možný ušetřit 0,5 litru na 100 absolutně bez problémů. K tomu se ještě váže jedna důležitá věc a to je pohon všech čtyřkol. Posledním způsobem, jak snížit spotřebu, jsou aditiva i když to může znít jako absolutně nelogicky. Aditiva do oleje, ale potřebuješ mít ty pořádný. Protože ve chvíli, kdy jsi schopnej snížit ještě o trochu víc tření, který olej samozřejmě jako snižuje, protože pokud by jsi měl dva kovy, který o sebe dřou, tak je tam ohromný tření. Proto je mezi nimi olej. Ve chvíli, kdy ty dokážeš ty kovy vyhladit, a dát tam ještě něco, co v tom oleji to tření sníží, tak najednou ten pohyb mezi tím jde sám od sebe. My používáme Arityva Metabond a je to něco, čemu se úplně nechce věřit, ale pokud tomu nevěříte, existuje na to jednoduchý text. Vezměte si motorovku, předtím si zjistěte, kde se štiluje volnoběh a vyměňte olej a dejte tam metabond. Protože to udělá takový rozdíl, že reálně zkoušeli jsme to, když to do motorovky, tak ten volnoběh bude tak vysoký, protože jste tam tak snížili tření, že si to budete muset fakt přeštelovat. A u nafty to fakt může sundat 0,3 až 0,5 litru na 100, což znamená, že vlastně jenom tím, že jste to použili, jste si našetřili na to, že tam ten Metabond můžete dát. Používáme Metabond Pro nebo Metabond Spirit, podle toho zase, jaký je olej, protože se vždycky aditivuje olej. Kdyby vás zajímalo víc o tom, co tam nalejt, zase na mém YouTube je rozbor metabondu, test metabondu na takovém stroji, který testuje tření. Je tam test, co se stane, když nalejete metabond do auta a vypustíte olej. No, spoiler alert, ujeli jsme 8 kol na motokrosový trati. Ve chvíli, kdy tohle všechno skombinujete do sebe, tak jste reálně schopný sundat možná i 4 litry na 100. Ale opět, dělejte to v rámci nějaký meze, tak, aby vás to nestálo auto nebo motor, protože to velice jednoduše může stát. Každopádně, tam, kde bych osobně já začal, kdyby jsem chtěl snížit, je tady v hlavě. Ve chvíli, kdy budete jezdit hezky pomalu, budete se plnule rozjíždět, budete, budete, hezky řadit při nízkých otáčkách, ne, že budeš řadit z jedničky na dvojku při pěti tisících otáčkách, tak je to ten nejsnažší způsob, jak snížit spotřebu. Co ty? Za kolik jezdíš? A jsi člověk, který snižuje spotřebu, nebo je mu to jedno? Napiš do komentu, kdyby si chtěl tohle triko, nebo jiný triko tak skoč na ppboys.cz, kde pořád běží sleva s použitím kódem ROZJE100, která ti ušetří 100 korun na každém triku. A nezapomeň, klikni na odběr.